Zdraví, uběhl další den a to znamená, že tu opět video Admeshopu Adme.cz. Včera především jsme se dívali na produkty od firmy Condor. Dneska v tom budeme pokračovat, dneska se vám ukážu její logo. Na co se dnes tady podíváme, tak to bude takzvaný otrhávací pouzdro od firmy Condor tedy. Máme ho v olivě zelené barvě, dále v barvě Coyote, která je podobná pískové, a naposledy také v barevném provedení Multicam. Je to originál Multicam od firmy Cry Precision. Nyní se tedy díváte na AMT pouzdro Ripaway od americké firmy Condor. V našem obchodě jsme ho pojmenovali jako třídílné zdravotnické AMT pouzdro. Pod tímto názvem můžete také najít na stránkách arme.cz. Než se podíváme na samotné pouzdro, tak vám vysvětlím, proč se jmenuje Ripaway. Je to z toho důvodu, že pouzdro vlastně drží na jakési liště se suchým zipem, čili vlastně předělává se na suchý zip. Tu lištu vidíte tady vzadu, vidíte, že se předělává k výstroji pomocí těchto dvou klipů, které jsou z látky. Zapínají se tedy na cvočky a je to kompatibilní se systémy MOLED, které vidíte i nějaké plasvazby. Celé to funguje tak, že jakmile si tady uvolníte tady tu plastovou sponu, která vlastně drží to pouzdro u toho, u té platformy, tak jednoduše strhnete pouzdro z této platformy se suchým zipem. Vidíte, že ta platforma by se v podstatě dala využít i k uchycení ostatních stroje, čili pokud si koupíte toto pouzdro, dostanete to k němu a pokud ho třeba zrovna nepotřebujete nosit, můžete jednoduše ho někam sklidit a místo něj si tam na ten suchý zip předělat jakoukoliv jinou výstroj, která tím suchým zipem disponuje. Nyní se tady podíváme na nějaké ty základní vnější charakteristiky toho pouzdra. Vidíte, že vpředu se nachází palsvazby, konkrétně jsou to tři řady palsvazeb o čtyřech sloupcích. Tady se nachází suchý zip na jmenovku, samozřejmě. Pouzdro se zavírá na dvousměrný zip, čili lze jednoduše zajistit. Dále ta hlavní kapsa se ještě zavírá na tento suchý zip. A v neposlední řadě je zde také poutko, které slouží ke snadnému přenášení toho pouzdra. Nyní se tedy už podíváme dovnitř pouzdra AMT. Zde vidíte rozložené pouzdro Condor AMT. Samozřejmě vás hnedka napadne, proč jsme ho pojmenovali třídílné. Je to proto, že v podstatě po rozložení se skládá ze tří dílů. Je to tato kapsa, která je na tomto popruhu. Vidíte, že je síťovaná a zavírá se na jednosměrný zip. Ta kapsa je vlastně, je to jediná kapsa, i když se otvírá uprostřed. Tato prostřední část je samozřejmě členěná pomocí těchto proužků. Jsou tu dva tyto elastické popruhy, na kterých jsou našity další dva, vždycky do poloviny té délky toho velkého popruhu. Je tu jedna kapsa, která zabírá celý ten rozměr. A jsou tu tyto dva popruhy, které jsou dvojité, čili můžete dát něco pod ně, samozřejmě i do nich. A dále jsou tu tyto dvě šňůrky, které slouží k zavěšení nějaké další výstroje nebo připnutí nějakých klipů. V poslední části toho pouzdra vidíte, že se nachází tři elastické proužky. Dále je zde jedna kapsa, která zabírá zhruba polovinu toho rozměru celé kapsy a jedna větší kapsa, která se zabírá touto přeskou na suchý zip, která zabírá v podstatě celý rozměr té kapsy. V rozích opět vidíme šňůrky pro uchycení nějaké výstroje, která má očka. To bylo tedy třídílné pouzdro AMT od americké firmy Condor. Ještě jednou ukážu tu jeho hlavní výhodu, která spočívá v tom rychlém odepnutí ze suchého zipu, na kterém je umístěno, čili odepnete tuto jistící plastovou sponu, přidnete pouzdro za madlo a strhnete z té platformy se suchým zipem. Nyní máte v ruce tedy to nejpotřebnější, které potřebujete k přežití. Například si můžete to pouzdro naplnit zdravotnickými potřebami a pak ho jednoduše strhnout a to pouzdro začít používat. Samozřejmě tomu slouží i ta konstrukce pouzdra. Pokud to takhle rozepnete, tak to pouzdro se okamžitě takhle vyklopí a máte všechno po ruce. Všechno ještě jenom plastovými proužky, takže se vám to z toho nevysype.
To je ta hlavní výhoda tohoto pouzdra a cílené od firmy Pandora.